teď jde a teď vidí krávu, krávu zřezavý a teď vidíčuje jí. Je to ještě víc. Ty já to bude rozumět. Ještě víc ten jeho mravinčí. Až leze po ní moc krávy, až tam vyleze, já teď jdu tam strčí až po okraji, jo, do té její kravský. Po okraji ten jeho mravinčí. A teď tam prostě jede a jede a prostě tu krávu. Dělají, prostě jedou. Pan Mostra, vůbec nechápe. Teď víte, jak ten mravenec tu krávu tam... Žve do toho ucha krávy. Krávo! Tě mravenec! A z druhé strany jdou a zas krávo! Tě mravenec! A ta kráva nic, tak letí od toho čumáku, dělá žímadlo a teď kráva udělá bůh a mravenec.